Good afternoon and welcome to Spielberg, and to a circuit that in one form or another has held every Austrian Grand Prix in the championship, except the very first back in 1964. It was at this race that John Watson lost a bet and his beard when he took Team Penske's only F1 victory in 1976. If anything, the stakes are even higher today, with 25 points available for victory and a crucial advantage in the championship fight. It's a short lap here in Spielberg with just 10 corners, 7 rights and 3 lefts, making up the total distance of 2.6 miles. And expect to see a lot of cars running wide today, especially through the last corner, as the wet conditions make the cars skittish through the downhill sections. It's not going to be plain sailing for our drivers today, although with the sky falling as it is, perhaps sailing isn't too far from the truth. Anthony Davidson, could be a wet one today. Great to have you with us. What are your thoughts? It is a touch damp, isn't it? Well, as a driver, there are 3 big things to worry about when racing in these kind of conditions. Standing water, tyre temperature and visibility. Judging distance to the cars around you is really tricky when you're driving through the vast amounts of spray that these wet weather Pirelli tyres kick up. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's McLaren in pole position then, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Verstappen, Sebastian Vettel, and Perez, Leclerc, Bottas, Magnussen, and Roman Grosjean, Sainz, Hamilton, Lance Stroll, and Ericsson, Sirotkin, Hartley, Pierre Gasly, and Fernando Alonso, Hülkenberg, and Esteban Ocon rounds off the grid. Drzwi wazo są F2 się rozsadzone, ale teraz witam w barwach McLarenu u devátého závodu 3. sezóny mé kariéry. Ano, je to skutečně tak, já jsem se posunul do Williamsu do McLarenu, kde jsem vystřídal Stoffel van Dorna, který za 8 závodů získal jeden jediný bod. McLaren na poslední se vtále, to se ten každý teďka odmlčím a... A Raikkonen do smyku! Udrží to! Mezitím to využívám, abych ujel! A další čašnice už v další pomalé průtočivé zatáčce. Ale mi to není tak dobrý auto jako William, který jsem měl minule. Takže mě to v celé stavu pol zase dojelo. A zřejmě si je Daniel Ricciardo třetí, Max Verstappen. Ale i na mladém papce vidím, že se tím nějakým moc nepropadl od osmiku. Montažové limity, no jo. Něco se potrval a je z toho tohle stop.
past this lap of the race. Keep this up. Zase! Jinak jsem si zase zapomněl zvolit rivala. Tady mi pořád Fernando Gonzalez, ten druhý. Je... není nikdo. Battery charge is high. Let's increase ERS deployment to up the pace. Dávat pozor, protože už jsem byl dvakrát mimo trak. Jen během pár zatáček a... Jinak by mělo na konci závodu přestat pršet. Ale známe to z všichni. Trať bude ještě mokrá. Zdím se prostě pole to všechno roztrhalo. A už má Daniel Kjeda za sebou, je sice do vteřiny, ale protože prší, protože je mokro, tak není povolen systém DLS. Teď samozřejmě je to jiný zvuk. A aby toho nebylo málo, ještě u McLarenu, tak nemají skoro nic na spolehlivosti. Jenom energy store na level 3. Znamená, že asi po celou sezónu se budeme zaměřovat na spolehlivost. Budu požívat kontaktu Unlimited per department. Problém? Někdo nám odstupuje ze závodu. A je to Lance Stroll, můj bývalý týmový kolega. Ten jezdil vzadu, tohle je muž, který získal své místo zpátky po té, co se vyhodil do Stoffel van Dorna, Sergej Sirotkin. Tady je jeho kolega Lance Stroll. Názděl jiných vozů má Williams. Tu techniku přímo mimo volant, abych to řekl přesněji. A technický problém v rychlání se chytal. Hele! Co děláš, Ricciardo? Virtual safety car, virtual safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Musíme být palivo. A vydání se chytat bude končit. Maintain positive delta until the green flags. Tak to je rychle rozjet, protože mám celou svečku z jezdu za sebou. Ricciardo, Verstappen, Vettel. A smyk.
Engine off. Engine off. Ty vlajky budeme projíždět kolem stojícího Williamsu, Lance Strolla a mého bývalého týmového kolegy. Ale Ricciardo se na mě dotáhl a je tam taky Max Verstappen. A brzdy! Teď se mi tě uvozuje dvou, tady jede svůj domácí závod. A urval jsem Ricciardovi s Mikem do předního křída, ale teď se musím bránit Maxi Verstappenovi a s tím to tak lehké nebude jako s Ricciardem s Mik. A poškozené přední křídlo. Tak a Verstappen na čele. Já zkusím venkem. Tak ne. Verstappen ujíždí. To je hot lap. A... mám pořád nastavený hot lap? Ano! Aj... dostal jsem si před Verstappena, teď jsme... Vy se varovám za kolizi s ní. Pojďte mi před defenzivní stopu a Ricciardo taky! Teď se čímej na sebe, široce následují Vettel, Raikkonen, Perez! Úžasně dojíždí. The tire situation is an interesting one, but I think the right call is to stick with what we've got right now. Tak už mám trochu náskok. A to není ani vteřina. Tak se ptá, na Feta už je to přes jednu vteřinu. Velká bouračka. Já se to sem lelo, tady vidíte číslo 23, moje startovní číslo. Tady došlo takovým kontaktu, dostal se smyka. Tak když je tím jako nůž vás, nebo Ricciardo, stačí uhnout. Max se Verstappen nebo a nalazil tam na něj a Kimi Räikkönen to také schytal. Pro tu defenzivu.
looks like we'll be running on a dry track soon. Back to dry shortly. To je otázka, jestli se má vláčit, jestli mám přesun na suché nebo ne. To je jeden strašně velký risk. Buď vyjde nebo ne. Páté kolo závodu. Nastupilo stejný na Maxe Verstappena. Let's use some of this energy. Increase the ERS deployment. The gap behind us is 1.5 seconds. Vytáhli jsme teďka Verstappena mimo trať. Protože jsem měl lepší výjezd. Právě teď jsme ve druhé polovině závodu, který čítá 18 kol. Verstappen se teď zatím dostává přede mě, ještě zkusím slipstream. Tak a už nás dojela celá skupinka jezdců. Čili se Sebastian Vettel, pak je tam Daniel Ricciardo, Kimi Räikkönen. Sergio Pérez. A problém s DRS je, že tohle počas je to úplně jedno. Je to se škrý. A už mě asi dojíždí. A chci nechat tu ideální stopku. Ale já mu to tady zase vrátím. Tady ještě kousky předního křídla. Takže si budu nechat opět u jediný hlevotočivý zatáčka v této trefě. Tak zase. Na místo, kde je více vody. Já jsem ujel Verstappenovi. Battery charge is high. Let's increase ERS deployment to up the pace. Já si nepoužiju vodnostní paliva.
trefil mě. Do tři skupinky jezdů na posledním místě jeden osamocený vůz Renaultu. Jestli někoho kdyby nebo Carlos Sainz. Třeba je jeho týmový kolega. Je s námi v té první skupině. Vidíme kdy. Vážně, já přestoupím do McLarenu a hned získám pole position. Zapsal se někdo kromě Valentina Rossiho MotoGP také do historie, že poslední závod která v jiné stáji a následující závod v jiné. Tak, už neprší, ale tratí na mnoha místech mokra. A víte li co? Už ho mám to se spleva. They look okay for now, but we can see the wear. If you can't feel it already, then you'll certainly start too soon. Just be careful. We're leading our teammate by 16 seconds. To mám pořád kuky za 94. We have 5 laps of fuel remaining. Parvo na 5 kol.
Takže teď můžu tlačit na pilu. ERS deployment. It's time to use some of this charge. Dobře. Předposlední kolo. Jak materiální a první z 8 závodů. To první převodovkou. A jak mi tam půjdu, já už přezouvám na to další. Jo, taky. Ještě mám získat za dva víkendy, jak tady, tak i příště v Silverstoneu 15 bodů do šampionátu. A on zvolil to, Stoffel van Dorn moc nepomáhal. Se v rozhovorech všechno přesunem na váhu sportsmanship. A poslední kolo. Tak a už se to blíží, už se to blíží. Mé první vítězství po přestupu do McLarenu. A šachovnice vlajka je tu! Je to tady! Brilliantní závod, yes! A to je radost McLarenu. To je další fantastické. Myslím, že tady ty vyhrál poprvé. Tady to škoda, že můžete pořádně vidět tu novou helmu. Sebastian Vettel z Maxi Verstappen mě doprovodil na stupně vítězů. Tady Daniel Ricciardo na čtvrté místě. Our drivers are making their way out for the podium celebrations and it's going to be the McLaren winner's trophy. Congratulations to the entire team for that fantastic performance. Jim Do vyhrál minulý závod v jedné straně a následující závod jiné. Motocykly si to povedlo. Valentinovi Rossimu, že to jsou motocykly. To jsem řekl. To co zvládl Valentino. A jdeme na zbytek pořadí. Pátý Kimi Räikkönen, šestý Sergio Pérez, sedmý Valtteri Bottas, osmý Charles Leclerc, devátý Romain Grosjean a desátý Kevin Magnussen. Hasi si vyměnili pozici na startu. Mimo voli potom Lewis Hamilton, Marcus Ericsson, Carlos Sainz, Brandon Hartley, Pierre Gasly, Sergej Sirotkin, můj náhradník, který se vrací na své místo, ale můj týmový kolega Fernando Alonso.
Jestli mám okolní koutu, je velké zklamání. Můžeme, stačí 19 vteřin a jestli mám okolní a jediný, který nejel, nedojel, je můj bývalý týmový kolega Lance Stroll. A tady jsme Alvestu, Sebastian Vettel a Daniel Ricciardo, stejný počet bodů. Přidal taky Sergej Sirotkin. Grosjean se posunul před Bena Hartleyho. Získal 2 bodů. Oba dva měli stejně. McLaren se z poslední místa díky 25 bodů posouval na místo 7. Takže jsem za jeden závod získal víc, než co to znamená, kdy Fandl za předešlík 8 závodů. Ahoj, Claire. Good day today. Tell us about it from your perspective. Musím počítat hlavní spolehlivost. How are you feeling after that win? Musím počítat hlavní spolehlivosti. Musíme počítat. You must be happy with the result today. Šťastný, ale proč mi nový kabel na trofej? Oh. Are you missing your old team? Chybí mi lidi, zvýšení práce McLarenu. Your team must be ecstatic with how you're performing. Možná, a to je to... Appreciate your time. Tak jsem klikl poprvé na odpověď, která absolutně nezmění nic. Takže jsem potěšil oddělení spolehlivosti. A tady se to všechno nasype. A ještě než řeknu nastavit si rivalitu, ale kdo pak jim bude? 682 bodů, celkem 1223. Fantastic podium, well done. Keep pushing like this for the rest. Tady je tady, také je spíš za týmový cíl, 25 bodů, 15 jak. Zlepšit spolehlivost. Takže tady převodovka. No, ve zbytku sezóny se budeme zaměřovat hlavně na spolehlivost. Když už jenom na spolehlivost, protože Amerika tady skoro kromě Energy Store nemá nic. A tréninky si zase připomnu součástky. Energy Store na stovce. Takže ještě kinetický motor generátor a kontrolní elektronika. Takže no ale s velkou pravděpodobností přijde penalizace. Musíme se zvět taky další tréninková převodovka. 46 bodů. Ten generálové je vlastně jedno děte, pokud se to pak rozšiřuje. Okay, we had the new parts come through from the factory. We'll get them on the car ahead of FP1. A děti mi se rozhodli. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.